Tak Ruša, nečekal bych, že tebe potkám na pískovně. Většinou mě táhneš někam na řeku. Mi řekni něco o tom, co tě na pískovnách láká, že jsi z řeky přešel sem. Tak. Řeka už ti nedávala tolik záběrů? Řeka mi dávala určitě mnoho záběrů, ale potřeboval jsem nějakou změnu. Tuhle pískovnu znám dlouho a nikdy jsem na ní nechytal, i když se nachází v blízkosti mýho bydliště. Tak prostě nebyla nikdy doba, kdy by mě lákalo se mít chytat, už kvůli tomu, že tady chodí mnoho rybářů, byl tady velký tlak na tu vodu. A o úlovcích jsi slyšel tady z téhle vody? Právě že slyšel, jsou tady krásný kapři, velcí kapři. A kvůli tomu tlaku tě to nelákalo? A kvůli tlaku mě to nelákalo, no. Furt mě lákalo na té řece být někde schovaný v křoví, o samotě a věnovat se tomu svýmu. Ale potřeboval jsem změnu a obešel jsem si to tady v létě s rodinkou na koupačku a říkám, asi nastal čas vyzkoušet to tady, no. Lokalita tady je hezká, voda je tady krásná. Vyskočili mi tady nějaký kapři před očima a prostě bylo rozhodnuto a vyměnil jsem řeku prostě za tuhle lokalitu, který se teďkon věnuju a vesměs tuhle sezónu jsem nechytal ještě nikde jinde než tady. Z vyprávění jsi mi říkal, že chytáš ve velké vzdálenosti, ale ty tady koukám, máš tady krátký pluty. Jak tady lovíš? Máš tady různý místa pro různé strategie lovu? To je právě ono, co mě tady baví, že každá lokalita, protože tahle pístovna se skládá, je velká. Vlastně tady jsou několik lokalit a každá lokalita má svoje specifikum v tom, že buď můžeš lovit blízkosti břehu, protože tam jsou nějaký vásky, spadaný stromy. Viděl jsem tady, co jsem odpozoroval, že ty ryby se nám ukazují. Takže jsou tady místa, které jsou na chytání u břehu a pak naopak jsou i místa, kde zase jsou vidět ty ryby v dálce a proto potřebuju zase daleký náhozy, abych se dostal zase k záběru někde dál na vodě. A co použije za vybavení pro ten daleký hody, pro ten lov ve velké vzdálenosti? Tak musel jsem trošku přitvrdit v prutech, pořídil jsem si Horizonty X4, 3,5 libry, který se ukázaly jako dostačující k tým dalekým náhozům, protože tady musím dosahovat náhozu až klidně 100 metrů i přes. A tyhle pruty mě nesklamaly a dosahují této hranice vzdálenosti a mám i úspěchy, prostě tady odsud hlavně. A na vejáky vlastně máš na tom jaký? Na vejáky používám FX11 a vlaset Exocet. Žádná celá 26 mm. No, to je perfektní úplně. Na to, jak je jako slabý, mě překvapilo, já jsem vždycky měl minimum 30. No. Žádná celá 30. Tak já jsem na řekách měl žádná celá 33 a teď jsem prostě, jak jsem musel v prutech přitvrdit, tak zase vlastci, abych se dosahoval tady ty vzdálenosti, tak zase chytám na 26. Ujímaný vlasec, který se prodává na cívkách 3x12 metrů. A tady koukám tu kratší variantu, to je proto, že máš tady v blízkosti překážky, jak zvolíš tady ty pruty, jo? Přesně tak, tyhle pruty volím hlavně kvůli překážkám, které jsou podél břehu. A hlavně, když se podíváš, tak nad sebou máme koruny stromů, takže tohle místo není tolik navštěvované těma rybářima, protože nemůžou nahodit. Takže tady ty explorery jsou super, že vlastně můžeš měnit velikost prutu na 10 feetů i na 8 a já se dostanu prostě na místa, je sem krásně nahodím a schovám se pod ty stromy tady a ty rybáři prostě mi sem nechodí a ty ryby se prostě sem najíždějí, mají tady klid. Koukám, že máš navinutý pletenky, to máš proto, aby si měl rychlejší kontakt s rybou kvůli těm váskám asi, ne? Celkově. Přesně tak, má to menší průtažnost ty pletenky, chytám hodně uvázek na těsno, takže potřebuju hned sem u prutu a hned tu rybu potřebuji dostat od té vásky, aby mi tam nezajel, aby jsem nestratil rybu. A nakonec ty pletenky dáváš taky ten ujímaný, aby si na konci pletenky dávám ty samý ujímaný vlasce jako u dalekého náhozu. Jasně. Hlavně kvůli tomu, jak říkáš, aby to sloužilo jako tlumič, aby jsem nevyřezával ryby a hlavně, aby jsem tu rybu nepoškodil, protože není tak agresivní určitý ryby, jasně, takže ji nepoškodím. Pletence, no. Super. Co nástroje a návnady? Musíš tady krmit hodně, málo, partikly používáš nebo jenom boilí? Používám partikly i boilies, jak plovky, tak i klasický boilies na dno. Je to zase všude, každá lokalita je jinačí, někde mi vůbec na plovky nechtějí brát, takže zase mi spíš funguje koule na dno. Smradlavky většinou mi tady fungovaly. A zase, když jdu někam jinam na lokalitu, tak zase mi vůbec na dno koule neberou a zase dávám plovky. Proto když jdu na nějaký nový místo, který už nemám vyzkoušený z minulé výpravy, tak prostě na jeden prut dám
bojlí snadno a plovku a uvidím, na který prudu stranu záběr a podle toho potom se chovám dál. Rozumím. Jak na téhle lokalitě krmíš? Můžeš používat člun nebo je tady zakázané? Tady je zakázaný jak zavážecí lodičky, tak i člunem prostě na vodu, takže to je zase to, co mě láká. Musím se zdokonalovat v náhozech, používám spodový pruty, kde používám z pomp na krmení, takže krmím partiklem, aby to nalákalo nejdřív tu menší rybu. K tomu přidávám potom bojlíc a čekám prostě, kdy mi najede ta správná ryba, což se ukázalo jako správná taktika a můžu se pochlubit krásnýma rybama tady odsud. No, asi díky tomu, že se tady nesmí chytat z toho člunu, tak ty ryby jsou zvyklé na ty rakety asi ne. Pro většina lidí tady asi krmí raketama, ne? Co jsem vypozoroval, tak hodně i ta starší populace rybářů prostě používá rakety. Ale nemyslím si, že jako přímo za těma raketama sem ty ryby najíždějí, spíš naopak jsou vytlačený čím dál víc a víc ty zkušenější ryby. Takže proto zase v těch lokalitách potřebuju ty tvrdší pruty, abych se dostal zase na ty vzdálenosti, kam ty ostatní rybáři nedohodí. Super. Jaký byl první kontakt s rybou tady? Jak jsi ji přelstil vůbec a jak byla velká? Hned tady úvod byl senzační. Chytil jsem tady hned rybu okolo 15 kg. První výpravu, jo? A první výpravu, no. Vzal jsem vozejk, pár kusů vybavení a projížděl jsem lokality, kde jsem viděl, že ty rybáři se nevyskytují a vesměs jsem skoro chytal pod nohama, tak jak jsem byl zvyklý i na řece, že prostě největší ryby mám chycený pod nohama, tak tady to fungovalo i tak. Vyťukával jsem si dno, změřil jsem si markerem hloubku, protože bylo brzký jaro, takže ještě voda byla studená, takže jsem chytal na větších hloubkách a ukázal se, že ryby tam prostě jsou. A i když byl začátek tamhle března, kdy to bylo, tak jsem byl schopný udělat třeba 5 ryb za den nebo tady to. Samozřejmě nebyly všechny tak velký, ale už ten první den jsem se dostal na 15 kilový kobrat, což bylo úplně, odstartovalo úplně závislost na téhle vodě a byl jsem tady skoro každý den. A největší rybu z téhle lokality máš jakou? Největší rybu tady mám okolo 18 kg krásného listce. Věděl jsem o tomhle listci, už se chytil v minulosti. Byl to takový můj tajný sen se na tuhle rybu dostat. A v tohle léto se mi to podařilo. Panovaly tropické teploty. Večer přišla bouřka, déšť, takže jsem nelenil. Na večer jsem ještě vyrazil k vodě a po dvou hodinách jsem se dostal na tuhle rybu, takže úplně paráda. A jaký tady používáš montáže? Montáže tím, že chytám buď na velkou vzdálenost, takže helikopterový montáže. A když chytám podél břehu, kde potřebuju nějaký velký vzdálenosti na hod, takže klasický prostě stužená šnůrka. A háčky používáš jaký? Používám dva typy háčků. Kuršengy, velikost 5 a nebo wide gapy, taky 5. No, používáš ty zesílený ty XK? Ne, tady ne. Aha. Tady zase jako... Myslím si, že nejsou potřeba, jako na řekách třeba bych sem použil to isko, ale tady zatím jsem nestrácel rybu, že by mi prasknul háček to vůbec, takže zatím jsem na normálních háčkách, x jsem zatím nepoužil. Tak já bych chtěl Růša vidět tu montáž, kterou tady používáš, jdem si ukázat? Můžem. Asi tě zklamu, není to nic zázračného. Já nejsem zastánce nějakých novot nebo tohle, držím se svojí vlastní klasiky. Je to prostě stužná šňůrka, Kamotex, 25-librová slíkací šňůrka. K dalekým náhozům ji nestahuju, nechávám ji stuženou, klidně i kratší. I tuhle z toho mám odzkoušený, že i tady ta jednoduchá montáž mi funguje na té helikopterové montáži, nezamotá se, drží mi to, takže super. No. Dávám tam háček. White gape, podle toho většinou white gapy dávám na plovky a kuršengy dávám na klasický potápový boilies. Super. Dobrá, je super, že se eviduješ všechny ryby, že je dáme do videa. A určitě teďka podzim ukáže, no, co se tady povede. Jo, těším se na ten podzim, ještě jsem ho tady vesměs nezažil. Začal jsem tady od dere, jak jsem říkal, takže budu mít premiéru podzimní. No. Hezká ryba. Hezky táhne.
krásný 18-kilový kapřík. Šel jsem po téhle rybě hodně dlouho. Viděl jsem, že tady plave jako vraskovost. Konečně se mi to podařilo. Když jsem mi ukázal pod podvirákem, když se mi rozklepali kolena, jinak se mi to nestává, ale viděl jsem, že to je krásný lisec. Velký, po kterým tady jdu. Jsem neskutečně šťastný. A budeme pustit. Bomba. Díky, kámo. Krásná ryba. Měsíc nám krásně svítí. Užívám si tenhle podzimní večer. I když mám vytažený pruty, nic nemění na tom, že si můžu užívat dál tenhle večer. Dal jsem si kavčo a užívám si toho klidu tady u vody. Vzpomínám na dnešní den, kdy jsem měl 7 záběrů, byl to náročný den. Prasně jsem si to užil. Sledal jsem se s kaprem, kterýho jsem chytil v létě. Jsem rád, že se mu daří. Chytil jsem ho na 18 kilech. Je fajn, když takhle ryby pouštíte a znovu vám takhle udělají radost později, že víte, že se tím rybám daří, jsou zdraví a proto vám dává ten impuls se zpátky vracet na ty vody, že tady plavou takovýhle krásný kapři. Dopiju kavčo, půjdu si lehnout. Ráno za úsvitu nahodím zpátky pruty a jsem zpátky ve hře, uvidíme, co mi přinese další den.